do it on breakfast mode. Tohle hodně easy démon, takže pokud nemáte, pokud třeba nemáte ani jeden démon, se všichni doporučují The Lightning Road nebo The Nightmare, ale tohle je taky docela lehký. Samozřejmě to není tak lehký jako tamte, ale stejně. Takže tady stačí jenom mačkat na těch kosočtvercích nebo co to je. Nice. Tady ten spider je nejtěžší část levelu, jo? Tady umírám docela dost. Tady jsem dokonce umřel na tom atentu, kde jsem umřel, takže... No, aspoň bych řekl já, že to je nejtěžší část levelu. Tady stačí mačkat na těch hvězdách, nebo co to je, zase? Dům? Ne, ale pokud jste v practice modu, tak se to nějak pokazí někde a... Taká, není tak těžký. Tohle je druhá nejtěžší část levelu. Hodně speed changek, ale je to, samozřejmě to dokážete dát, jako je možný to dát, tady stačí držet, switchnout gravity, držet a stvere, tady zase není nic moc těžkýho, ale pokud když jste na sloupu dolů, držet tlačítko, to je jediné, co vám doporučuju. A tady to už jste v podstatě dali level, tady, no, jako říkám a umřu na tom na té části. Prostě... Tady nesmíte držet tlačítko. Nebo nesmíte skočit tak brzo. Jako můžete tady stále umřít samozřejmě. Prakticky jsem to předtím dal na první pokus, ale tak tady umírám docela dost. Pokud tady na tom umřu, tak se vážně naštu. Ta song je docela dope. Já jsem to zmáčil moc brzo. Okay. Tohle je docela fáze do drop, jo? Nechápu, ale jako... Je to hustá, songa docela. Já nesmíte tam držet až do konce. To je, jo, to je jedna chyba, co dělám furt. Že mesapnu ty timing, já tam robu tohle. Ježiši, to se mi moc nepovedlo. Nebudu moc mluvit. Moc brzo. Jako ten, ne, tam jsou jen tak 50 songů mezi sebou. A je to dost hustý. Prostě tam jsou, vidíte, to je úplně jiný druh hudby. V začátku, kece nějaký věci, úplně klidný, najednou. A bum. Zase úplně jiná písnička, jako slyšíte to tam. Zase úplně jiná písnička. Úplně jiná písnička. Je to hustý, ale. Úplně jiná písnička. Úplně jiná písnička. Já ty timingy jenom na tom pavouku, tak... On to není těžký spider, jo, ale tak... To bylo close. Já jsem šel moc nízko, co to je? Poprvé jsem se dostal přes toho spider, ale 50%, nice. Teda skoro 50.
Proč jsem to tam zmáčknul zase? Já si myslím, že umřu, ale to... To bylo těsný, to bylo taky těsný. Vy umřete zrovna těch černých špojků. Proč? Já tam... Ježiš, já jsem na tom neumřel ani jednou na practice modu. Já tomu nevěřím. Dobrý, to bylo těsný, já jsem skočil v té kubě. Hej, pokud ale dáte toho spider, tak je docela fun, a ta songa do něj, tak je docela dobrý. To je úplně nečekaný drop. A furt mění ten level, furt mění design, pokud jste si to všimli. Mění mezi různýma stylama, jsem chtěl říct, ale potom se můžu úplně škodně. Hej. Ale to. Concentration level 150. Tam vzadu jezdí Steam logo. Já jsem to... ale to je... Jo, tak jsem zjistil, jak se dá získat ta coina aspoň. Ale já pro ně asi nepůjdu. Tým tam vzadu. Proč to furt dám tak brzo? Co to je? Hej, ono se to pohne nahoru. My bych měli ještě jednou do practice modu, co? Ale já tam neumřu na štuse, takže to radši nepůjdu dělat. Nebudu. O, jakmile se dotknete těch platform, tak vás to úplně vyhodí z rytmu. Tady v tom UFU taky, to bylo hrozně těsný, já nevím, jako... To nemyslím vážně, 50% přímo. Umřela jsem na double spike. Opa. To bylo docela dobrý teda. Tenhle level je hodně cool, jsem to říkal. Už není tak cool.
Au, kam nice. On říkal nějaký ultimate destruction, ne? Ultimate destruction, to přesně říkal, ale o co? Au. Ultimate destruction. Did you see that? Bra, to bylo... Okay. Ne, pokaždý, když to je hrozně těsný, tak to buď to dám ten level, anebo ho, pokažem hned, potom jsem to dal. Ale potom jsem to kočil. Já jsem neviděl nic, ale to ano. Tak 55%, nice. Konečně jsem dal double spike. Not gonna lie, ten double spike byl co? Mě docela naštvalo, jak jsem na něm umřel, ale ok. Já jsem zapomněl úplně, co tam dělám. Nějaký důvod. You know what? Já půjdu ještě do practice modu. Takže asi cut. Takže jsem zpátky. A jo. Yeah. Dal jsem si jeden practice run.
konečně, potom 96% failu jsem to dal, oh můj bože. Jo, ale dal jsem další démon. Oh nice, GG. Yes. Oh můj bože. Lol, kolika tam tu? 145, zkuste mě překonat. Oh. A zatím, čus. Cus, čau, bye. A uvidíme se u dalšího videa.